přeji hezké odpoledne a poprosím kapitány 6 týmů, aby se dostavili sem ke mně na losování. Vítáme kapitána Subtery, potlesk pro Subteru. Nejčastější vítěz spolu s náma, my jsme radši nenastoupili, aby jsme to teď, abyste si to víc užili, je to 20. roční, jubilejní, takže Subtera si táhla číslo 2, to znamená pojede první jízdu, takže závodu zdar a užijte si hezké pohodové odpoledne. Připravte se. Mnohonásilný vítěz, žlutočerní ďáblové ze Subtery.